Dobrý den, vážení diváci. Všechny vás srdečně vítám na prvních westernových závodech, které pořádá Western Riding Club Západ se sídlem v Mariánských Lázních, které jsme měli možnost udělat zde v jezdeckém areálu Krakonoš. Dnes se vám představí v soutěži celkem 12 koní. Tady vidíte 11, kteří budou soutěžit, a 12. hřebec je tamhle nahoře. Toho jsme museli trošičku nechat stranou. Koníci nám pomalu obešli celý parkour, aby se seznámili s prostředím, a budeme soutěžit ve 3 disciplínách westernové drezury. Nemá to nic společného s rodem. První drezura je horsemanship a druhá trail, ne drezura, ale soutěž. A třetí na závěr tedy bude soutěž pole bending, což je cval mezi tyčemi, slalom mezi tyčemi. To už je ale soutěž, která patří do kategorie rodeových, rychlostních rodeových soutěží. Ten z účastníků, který ve 3 všech disciplínách nazbírá nejvíce bodů, získá pohár města Mariánské Lázně, které dnešní náš závod podpořilo. Já bych vám chtěl představit tady své kolegyně, předáka Western Riding Clubu Mariánské Lázně Adélu Uhliárovou a nejdůležitější osobu tohoto sdružení, to znamená hospodářku, paní inženýrku Anu Tumovou. Tak já jsem tajemník tedy VRC Západ, moje jméno je Roman Kořán. Tak, děkuju. Takže přátelé, možná, a to je dobrý nápad, že bychom si představili jednotlivé jezdce v tom pořadí, v jakém budou startovat. Se startovním číslem 10 jako první pojede Karolína Seidlová na koni Sisi. Druhá s číslem 12 pojede Silva Rutarová z Megy. S číslem 13 pojede Kamila Gabriková se Story. S číslem 14 pojede Zuzana Řežábková z Láflasky D. S číslem 15 Daniela Vondrášová z The Best Body. Číslo 16 má Frederika Bušová s koněm Gleška. 17 Michaela Dvořáková s koněm Šaden. 18 Linda Čechová s Palomou. Spolu s dalším účastníkem číslem 19 Roman Kořán na koni Mahal. Tu vlajku, kterou drží Roman, kdybyste chtěli vědět, tak to je právě vlajka ve Western Riding Clubu České republiky, Western Riding Clubu Západ. Roman a Linda Čechová jsou nejmladšími účastníky dnešních závodů, je jim 9 let. Číslo 20 v dnešní soutěži má Katka Filková s koněm Owapy. Vám jsem to řekl dobře, Katka. Číslo 11 má Michala Aufrichtigová s koněm Nut from Red Village. Ten je na opracovišti. To je ten hřebec, o kterém jsme hovořili. A 9 má Adriana Bartošová z RB Didu. Si čtu dobře. Takže, vážení, to jsou naši soutěžící. A Adélo, můžeme? Jo, ještě samozřejmě ty nejdůležitější, kteří jsou tady a budou ovšem rozhodovat o tom, kdo kolik nazbírá bodů,
Hlavní rozhodčí dnešní soutěže je paní Zdenka Wagnerová, která k nám přijela až z Nepomuka u Plzně, a její přísedící je Míla Řezka z Ranč Avalanche Mariánské Lázně Skláře, významný chovatel koní Appaloosa. To je reklama, Míro. Takže děkuji vám za nástup, další nástup bude ve 14 hodin potom. A ještě, Adelo, chcete něco k těm soutěžím? Ne. Cirka za... Stačí? Karolíno, jedeš první? Stačí, dobře. Za 10 minut první start, na kolbiště se bude výjíždět, tak jako jste nastupovali na nástup, jo? Takže zkusíme jedno kolečko klusu, zkusíte to? Ne. Jo, tak ne, kvůli Lindě ne. Zůstaneme v kroku, odejděte hezky zase. Jo, a nemusíte už kolem dokola, kratší. Vyber si na pravou, na levou ruku, odchod. Já myslím, že by si naši závodníci zasloužili potlesk za odvahu. Takže za 10 minut první start. Jinak, vážení přátelé, uvnitř této budovy bílé, uvnitř té klubovny, tam má paní Wagnerová, která je známá sedlářka a vyrábí různé ozdoby z kůže, sedla a tak dále, tak má svoje výrobky vystavené vevnitř v té budově a můžete se tam podívat.